Go, baby, go. Go, Jenny, go, go. Go, Jenny, go, go. Eurotel představuje novou GoKartu. Berte ji jako telefonní kartu pro váš mobilní telefon DSM. Žádné smlouvy, žádné účty, žádné měsíční poplatky. Přímo na displeji vidíte, kolik můžete provolat. Navíc si lze kdykoliv dobít a jít. Jen go! Go, go, go. Hey, to bylo to něco. GoKarta jen od společnosti Eurotel.